Čau styky. Čau styky, tohle je challenge pro tebe. Tady máš tu challenge, ty vole. Křen, chili, mast, wasabi vodíčky. Ale sorry, ten táčí na extra podmínkách v koupelně, jo, malý, blbý. Ale je půl ráno, nemám žičku, takže... Tady mám to brácho. Tady mám misku. A to říkám, v tím challenge se posereš. Takže jde na to. Počkej, jak to nebylo. Křen, první. Nebo mačka, nebo to. Voříšky, vole. Kolik jsi říkal? 5, veď? 4, 5. Strikný rap. Tady ještě, ještě trošku opravu. A jede, jo. A trošku ho ještě, jo. Jde už farbu. Demolice začíná. Jinak ten ručník, který mám na svůj challenge. To nebude blbě. Tento příběh je smutný, napísal sám život, kurva proč to neteče, styky to je to máčka, kurva už tady teče, ty vole, to jsem já předal, tady, křenčík si dáme jeden pěkně. Křenčík si kusí kalde, viď? Jeden. A mícháme. Tento příběh je smutný. Napísal jsem život. Styky, si pěkná píča. Styky. Říkáš mi trouba, kdo ty jsi srap a po hluku málo muziky. Se koukni na sebe, jsi jen zmetek. Strašná pomsta přírody za skleníkovej efekt, máš defekt, nedělej bobo. V šouku ti povídám, posekám tě jako jarní louku. Stoupnul si zbytečně, hezky se zas posaď, oceňuju snahu, ale odsaď, pocať. Fakt se lidi, prostě je to zase extrémní případ. Opět jako vždycky. Rekecám. Je nabírám na prst. Zamíchám pěkně. Ještě prstíkem. Styky. Tohle je challenge. Pro tebe, pro mě. Ty král. Počkej, teďka nevím, jestli jsem mohl nebo... A, Styky nalivám. Počkej, nevím, kolik jsem dal ty. To je jedno. Nos. Teď se možná omlouvám, možná to nebude vidět, možná jo, protože budu mít zavřený oči. Natáčím to sám. Jak jsem říkal, pro oči a do očí, že jo? Jo. Nastavím. Tak, a jdu, jo. Pro oči. Nebudu to vydržet.
já jsem to ještě jednou. Do piči. Fakt sorry lidi, omlouvám se za... Jak to natáčím, ale fakt jinak nemůžu. Jsem sám na to. Styky tvůj challenge zase splnil. Teď tě dál nabím. Čau. Zdravím tě, Styky. Vítám tě ve studiu Koupelna. A.k.a. chlupatý kvído, a.k.a. chlupatá brada. K tvému challenge ještě ráno mě ty vole pálila celá tlama. Tohle nos, ty vole, jsem se poblivu normálně ráno. Jsem tomu nevěřil, ty vole, já jsem to utřel, jak to bylo v pohodě, ale ráno, já jsem byl tohle úplně horký celý, ty vole, ty sračka, ty vole. Je dneska, jak už mě včera dostal docela s tím challengem. A fakt jsem nečekal, to bylo tak hustý, ale fakt to bál, ty vodičky, všechno tohle. Takže dneska dostaneme ovočí, mojich očíček, jedno, druhý, jedno, ale použijeme jen jedno dneska. A co bych potřeboval k mému challenge? To je tohle, krémové mýdlo. Podmínka byla taková, že tímhletím kohouty, nebo jakýmkoliv prostě, to zase ne takovýmhle prostě, aby to bylo takové mýdlo. A to mýdlo si musíš stříknout do otevřeného oka. Pak už je jedno, co uděláš, z toho utřeš nebo tohle. Ale podmínkou je, aby si měl otevřený oko, na kameře to bylo vidět, jak jenom do toho kápne, pak to můžeš utřít. Já teda nevím, jestli to zvládnu, to bych kecal. Všechno jsem neskoušel a asi to bude hodně nepříjemný. Protože tohle není nějaký dětský mýdlo, tohle je mýdlo s glycerinem zrovna. Takže to asi bude docela rozpálet. Nevím, jak to potom budu zvládat s kamerou, jestli si to budu natáčet nebo někam zahodím, ale prostě podmínka je, aby to bylo vidět v oku. Jdeme. Jo. Styky. To vypadá jak mrtka, ty vole. Ty krávo. A ještě aby to bylo zajímavější, tak to děláme ještě jednou. Ty vole, počkej na chvíli. Kurva. Tak to, nevím, jestli to dám. To fakt nechodně. Kurva, ty bych tam na to jedlo furt, jo. Hele. Ještě jednou děláme detailní závěr. To fakt pálí, musím si druhý. Ne, ještě tohle. Taky tohle challenge pro tebe. Dej si to sráči. Čau. Ještě styky. Abys věděl, že to fakt pálí a vy lidi, tak se podívejte. Není to příjemný. Ale kdo nevěří tím challengeům, že to je jen tak pro fany, tak to zkuste, opravdu zapálí. Čau. Já jsem jak keyboard, tyjo. Terminátor. Čau.